Takže čau párci, já vás zdravím. Tohle je určitě pro vás hodně očekávaný díl Pip My Ride, kdy se dostáváme konečně ke golfu, který tady je trošku zarostlý, já to tady musím. Tak, a golf vypadá takhle, jo, dobře, já vám to ukážu. Asi docela zajímavý pohled. Dneska bych teda chtěl udělat vlastně tadyhlensto, nějakým způsobem natřít, ošetřit, vyčistit to komplet, jestli se to povede. A uvidíme vůbec, jestli se to povede. Tadyhlensto, to jsem čistil už minule. No a pomalu to tak nějak dát tady dokupy, jako tohleto, aby se si tě nemusel jakoby zaobírat potom, aby to ta míla mohla nasolit hnedka ten motor a tohleto, protože to já tam dávat úplně nebudu. Takže tohleto všechno hnedka ošetříme. Pustíme se do toho, co mě hodně potěšilo, tak jestli si vzpomínáte, tak tady, abych do toho netřísk. Tady jsem dělal vlastně tadyhle sto, to bylo před tím rokem zhruba, byla zima v prosinci a jsem nechčije naštěstí, takže tady to je krásně suchý. Zdá se, jo, je to suchý, takže to jsem velice rád a skoro jsem zapomněl, že to mělo otáčkoměr, jsem vůbec nevěděl už ani. Nějaký zhruba plán vám můžu říct, co se s tím bude dělat, jelikož tohle to okno, co tady je, tak nejde otevírat, ono je asi zatmelený nějaký, to tady vypadá. Takže to jsem chytil u Josefa trošičku na golfu jeho dvojce inspiraci, že bychom tam mohli dát vlastně panorámatickou střechu, nebo tu odsunovací. Jedno z toho, uvidíme, co bude se zdát jako takový, že by tam šlo, že by to tam pasovalo. Obě dvě vlastně mám jakoby k dispozici, takže to je dobrý. To se potom rozhodne, ale to bude už jako za nějaký čas až, takže teďko máme 4. září, takže jsem zvědavý, kdy vůbec tady to jako půjde na internet, tohleto video, ale myslím si, že nás tady čeká ještě hodně, hodně práce. Ještě musíme tady vyřešit tadyhle ty sedačky, jak jsou potrhaný. Kdo byste měl jako tadyhle ten vzor tady těch sedaček a chtěl byste se toho zbavit aspoň jedný, tak se jí velice rád ujmu. Kdo jako máte třeba tu zadní nebo tak, někdo to dával i na výhoz tenkrát na skupině, jenomže to jsem ještě nevěděl, že golfa vůbec budu mít. Takže my se do toho pustíme, čeká nás opravdu hodně práce. Skoro jsem zapomněl i, že to má takovýhle jako kola. Opravdu jsem to auto dlouho neviděl. Jenom mě to těší, teďka jak jsme byli na XS Car Night, tak mě to napumpovalo s tím něco dělat. Takže jdeme se do toho pustit, nebudeme kecat a jedem. Máme zhruba o 2 hodinky později teda. Já jsem zjistil, že všechno vlastně tohleto, ten bordel tady, co je zatím, nevím, jestli to vidět, tak to je vosk. Na jednu stranu je to dobře, na jednu stranu je to blbě. Je to dobře, protože vlastně tadyhle z toho, na to, že to je prostě nějakých kolik, 27 let starý auto, tak jako tohle to absolutně nechápu. Tady není žádná hres, nic. Jenom tady, tady to teda dělaný nebylo, takže tady to, ale není to jako skrz na skrz, je to tvrdý, takže to zítra obrousíme, dáme nějaký, jakoby co sežere tu res, natřeme to potom tady Brunoxem, mojím oblíbeným, a dáme na to ještě Alkyton, potom aby to bylo taký lesklý, aby to jako ladilo, takže to uděláme zítra. To jsem již udělal vlastně tady, sundal jsem z toho, takový, já nevím, ten polstr, který je tady. Takže to vyčistíme, uvidíme, co s tím bude udělat. Tadyhle se to musí fiknout, protože tady je to prostě takový rozežraný, tady byla asi nějaká kuníčka nebo něco. Natřeme si tamhle vlastně výstuhu nárazníku, takže to taky všechno, aby to bylo v cajku. A možná ty brýle, vlastně kde je maska. Takže to uděláme asi zítra. Potom se sem vrhneme, tak to bylo vlastně taky, tady to jde vidět i jak je to vevnitř prostě navoskovaný komplet, je to vylitý úplně voskem. Jako hodně dobrá věc, proto asi i to auto není ze spoda jako nějak extra sežraný a jediný místo, kde je to skrz na skrz, je vlastně u nádrže, u víčka nádrže, takže to se potom bude muset nechat vyvařit. Takže pokračujeme zítra.
Tak, máme tu další den z přeměny golfa. Já už jsem tady vlastně ve stodole. A jdeme se pustit ještě včera, jsem si tam vlastně vzal tadyhle všechny ty věci, co byly orazlý. A jdeme to nějak ošetřit, natřít to, nejdřív teda obrousit, potom vlastně tím, co žere res, to ošetřit a potom Brunox a barvu na to. Takže to všechno uděláme, vlastně tadyhle to, ty brejle, nosník a teda všechno. To si myslím, že je práce na dnešek. No a uvidíme, co dál. Tady ještě vlastně chladič. No, masku tady máme už připravenou od minule. Světlo, kdyby se náhodou někdo měl tadyhle to tmavý světlo, helácký, tak potřebuju levý. Tady je popraskaný, takže to bych potřeboval levý a už asi nic moc. Jinak teda už mám GTD značky, ještě mi chybí teda vlastně dopředu na tu masku, tam mám jenom diesel a měl by tam být turbo diesel nebo GTD nejlíp, tak to ještě budu muset sehnat, to bude ještě taky voříšek, ale vlastně do blatníků a do zádu, tak to mám GTD naštěstí, to už se mi podařilo sehnat, takže to. No a jdeme zase makat, já nevím, proč tady furt kecám, jdeme makat prostě, ať to máme co nejdřív. Hotové. Tak, o zhruba hodinku pozdějiš a já všechno to, co bylo teda jako to úplně nejhorší, tak to jsem z toho nějak tak sundal. To, co šlo, to samý tady. Tady je to trošku horší zevnitř, ale není to zase taková katastrofa. To samý tady držák a potom tady to je asi nejhorší úplně, ale myslím si, že to bude OK, než tak vyměníme, koupíme novou, no uvidíme. Tadyhle to vlastně to není ani orezlý, to je jenom hnědá barva, takže to je pohoda. No a teďko dáme teda ten, co se žere tu res, necháme to působit do zítra, potom to hnedka natřu teda Brunoxem. A potom dáme asi Alkyton nebo něco, ještě mě teda čekají ty brejle tady udělat, ale do toho se pustím až zítra. Takže kluci, já jsem tady teda zpátky u golfa, mám samozřejmě další den, ale zjistil jsem teď, že jsem docela IQ, protože jsem si vzal, nebo spíš nevzal teda jakoby kameru, na který bych vám dělal timelapse, takže to budu muset vám ukazovat z dneška trošičku jako to, co udělám, tak asi nějakou rekapitulaci pak udělám. Takže tady budu brousit tohleto, vyčistíme celou vlastně tu vyčistíme tady vlastně ten nosník druhej, dáme baterku, všechno tady to, co jsme dělali vlastně na druhé straně, akorát jsem si zase nevzal žádný řezací ten, abych to tamhle uříz, ale máme švýcarák, tak tím to snad půjde a ošetříme to trošičku, takže to bude dnešní úkol. Tak, už se nám zpívá, já už tady končím, už to mám všechno dotřený, dovyčištěný a pokračování zase zítra, takže dneska to byla taková rychlovka, ale hodně práce se udělalo. A pokračujeme zítra. Máme o pár týdnů, opravdu o pár týdnů později. Golf už je zhruba na cestě k tomu, aby byl složen motor a dal se s ním nějakým způsobem hejbat, aspoň z toho místa, kde stojí vyloženě fakt rok už, skoro. Takže teď ho tady dávám dohromady jakoby dílnu, kde to bude nějakým způsobem vznikat to auto. Zatepluju to tady v uvozovkách, takže mám tady nějaký polystyren. Tady, aby neutíkalo teplo nahoru, tak tam se ještě dá takhle. Prostě snažím se to co nejlíp připravit, ještě se musí tady dveře zateplit aspoň trošku, protože tadyhle to se mělo vlastně bourat. Nakonec se to bourat nebude, takže tady můžeme dělat, může to tady vznikat to auto. Téčko, kdybyste se ptali, kde je, tak je zazimovaný, krásně v teple, za což jsem rád. Nebudu samozřejmě říkat kde, ale
je na hodně hezkém místě a hlavně je tam teplo, že to nebude nějakým způsobem korodovat, nebude na to pršet, nebude prostě s tím žádný problém. Ještě včera, jelikož mám 12. listopadu, dneska vlastně 13. tak jsem byl někde za Libercem u jednoho kluka pro tadyhle ty sedačky vlastně do golfa, protože budeme přešívat tu bočnici, tadyhle ta má vlastně trhlou tu bočnici, takže to se musí opravit, takže tady spíš se veme ten bok a zašije se to ty, asi ty sedačky, co mám vlastně u mě v golfu. Protože tadyhle to absolutně bylo nesehnatelné, jako řidičovou sedačku sehnat, aby nebyla trhla. Takže se to bude řešit takhle. Tím pádem budeme mít interiér vyřešený. A ještě jednou teda bych chtěl poděkovat, nejsem si teda jistý přesně jméno, takže sorry, když to řeknu špatně, ale mám dojem, že je Jirka. Bereš. A ještě jednou teda díky, takže my se jdeme pustit do zateplování, snad to aspoň trošku pomůže, že tady nebude taková zima jako minulý rok, protože se tady nedalo absolutně vlastně vydržet a v příštím vstupu tady už bude konečně golf. Ahoj párci, po opravdu asi tak měsíci a půl, dvou měsících jsme tady zpátky, nebo já jsem tady zpátky, vy to vidíte vlastně v jednom. A už kompletujeme golfa, já jsem tady u Míly, akorát mu vezu rozvody, který mi poslal z jak na auto.cz, za což jim moc děkuju, protože mi to ulehčilo zase další finanční nějakou námahu, protože to bude snad plno dost, ale o tom si řekneme asi vevnitř, já vám to ukážu. Už máme všechno na motor, takže golf bude snad už pojízdnej. A ještě dneska, když jsme byli v Makru, tak jsem tam objevil takovýhle krásný téčko, jak to jsem tam přece nemohl nechat, že jo, takže jdeme. Párci, včera jsme řešili golfa, dneska řešíme Passata a tady to je moje poslední chvilka vlastně s Passatem, co mi říká pane, protože Passat jde vlastně do světa, takže loučíme se, bylo to krásný a hlavně jsme na tom nechali hodně moc práce. Myslím si, že to auto vypadá hezky a snad tady novýmu majiteli bude jako sloužit, takže doufám, že jako... Že si to užiješ to auto. A hlavně, že bude sloužit, protože jako paráda a hlavně doufám, že zůstaneme v kontaktu, protože to auto rád uvidím znova, takže tak no. A vy mi dejte schválně vědět, co si myslíte, že pořídím dalšího, protože to mě hodně zajímá, jestli mě znáte nebo ne trošku, jakou značku třeba, jaký i model můžete přesněji to jako specifikovat, kdo si troufne a v dalším díle se to asi dozvíme, no, takže tak a já už to teda vím, to je jasný, že jo, ale zajímá mě to od vás, takže asi mějte se hezky a ahoj u příštího videa.